Audit feedu v Mergádu vám pomůže odhalit chyby ve feedu a nabídne možnosti jejich opravy. Pro spuštění auditu přejdeme do konkrétního exportu. Na stránce Přehled klikneme na tlačítko Spustit nový audit. Audit probíhá na pozadí. O jeho dokončení budeme informováni zprávou v Mergádu a e-mailem s odkazem na jeho výsledky. Zobrazíme si výsledky auditu. Kliknutím na název chyby si zobrazíme podrobnější informace a problémové produkty. Problémové produkty můžeme upravit nebo skrýt přímo ve výsledcích auditu. Audit je možné spustit i bez uživatelského účtu v Mergádu. Přejdeme na web mergado.cz a zde klikneme na odkaz Audit feedu. Do zobrazeného formuláře vložíme URL adresu feedu. Můžeme také zvolit formát a nebo jej nechat zjistit automaticky. Pro obdržení odkazu na výsledky je třeba zadat e-mail, zatrhneme souhlas s podmínkami a klikneme na tlačítko Provést audit. Výsledky auditu jsou k dispozici 10 dnů, audit zvládá formáty XML i CSV a je zdarma. Protože se obsah feedů neustále mění, doporučujeme vám audit pravidelně používat.